Výrobci domácích vín a také příznivci těchto moků rozmanitých chutí a vůní si dali v pátek 6. května sraz v jedné z místních restaurací. Pod taktovkou organizační skupiny Chaos se tady konal další ročník soutěže s názvem Tachovská bobule. Po kolikáté už? No, po desáté, takže je to výroční sezení tentokrát. V rámci jubilejního ročníku se ochutnávalo a hodnotilo celkem 12 soutěžních vín. Jejich výrobci museli splnit v podstatě jedinou podmínku, a to, aby se jednalo výhradně o produkty od nás z Tachovska. To je o to, aby nám sem někdo přivezl nějaký víno někde z Mělníka, z Moravy a podobně. Takže nezáleží na tom, z čeho je to uděláno, ale musí to být z Tachovska. Výrobci každoročně dokazují, že víno se dá udělat v podstatě ze všeho, co roste. Zastoupení mívají jak produkty z jedné suroviny, tak i rozmanité směsi. Od pampelišek přes rybízy, bílý, černý, jeřáb, jablka, ale říkám ideální směsi. Vždycky, že každý to nějak namíchá, už ty chutě se tam tak prolínají a to je to pravý ořech. Hodnocení probíhá vždy podle platných degustačních tabulek, stejně tomu bylo i letos. U jednotlivých vzorků označených pouze čísly se bodoval vzhled, barva, vůně a samozřejmě hlavně chuť. Hodnotí všichni, kteří se účastní. To znamená, přinese vzorek, hned si tady sedne a soutěž, takže ne, že nám se někdo něco přinese a pak řekne, pošlete mi diplom. Jedním z letošních soutěžících a porotců zároveň byl Tachovan Jaroslav Pavlásek. Do bobule tentokrát přihlásil víno Aronie z Černého jeřábu. No, uvidíme, jak to bude letos vypadat, protože u mě to bylo takový velmi splašený, narychlo. Podčas jsem včera přijel z Lázní, dneska jsem dával dohromady víno. Ne? Na Jaroslava Pavláska musíme prozradit, že doposud nevynechal jediný ročník tohoto klání. Dosavadní úspěchy označil jako střídavé. Jednou myslím, že jsem dokonce vyhrál, no a jinak se ta pohybuje do toho 5. a 6. místa. Celkově už Tachovskou bobulí za dobu její existence prošlo na 165 domácích vín. Jejich úroveň se prý rok od roku zvyšuje. Ty šklíbíky, s kterými jsme začínali a co je dneska za kvalitu, to se prostě nedá srovnat. To je až neuvěřitelné, jak se to zlepšilo. To bylo ze začátku takový čučo trošku. Ale teď je to úžasný k nerozeznání od profesionálních vín. Výrobci budou mít možnost vylepšovat svá v uvozovkách díla i nadále. Pořadatelé totiž chtějí v organizaci bobule pokračovat. Plánujeme právě, když jsme měli 9. ročník, chystal se tento 10., jak jsme uvažovali, jestli pojedeme dál nebo ne, a usnesli jsme si, že ano, že v tom budeme pokračovat. Už je to hezká tradice. U jubilejního 10. ročníku bude jako vítěz zaznamenán Jaroslav Pavlásek. Ve vložené soutěži o nejhezčí vinětu vyhrála Jana Hills.